Takže ahoj lidi, já vás zdravím. Dalšího, tentokrát 7. dílu Plasta Klause. V minulém díle jsme probírali na žebříku, byly docela zajímavé hovory a tentokrát vám chci ukázat moji novou hračku. Podívejte se, je to nějaký pandžulák a do něj něco strčíte. Sám nevím, co to je. Ono tam jede automaticky a potom to rychle vyškubnete. Dá se to divné, ale on se začne točit a pravděpodobně by měl začít svítit a taky blikat, ale tohle je nějaký divný pandžulák. Abych pravdu řekl, tak se ho trošku bojím, ale zkusíme to ještě jednou. Ano. No tak to trochu spadlo, ale to nejspíš nebude vidět, protože si to zkusíme ještě jednou. Takhle to samo jede, vidíte. Tak. A jedeme. Svítí. Jo, to je platba, jo. A už nic. Takže ještě jsem se vás chtěl zeptat, že na šejku mám nový cech jménem Hartofle na světě 18, tak se tam klidně přijďte podívat. A to je asi všechno. Na stole na 3 dny.